Máme tu léto, dobu odhalování těl, krásného oblečení, koupališť, sportování a samozřejmě nevhodné chloupky, které opravdu nemáme rádi. To věčné holení, spousty času a poté pupínky, zarostlé chloupky, zanícené místa a nakonec i zvičky. Beauty Smart Salon a slevy.cz pro vás připravili akci s příjemnou slevou na laserovou trvalou depilaci chloupku. Pár sezení a máte po starostech, které vám znepříjemňují život. Obraťte se na dlouhodobé odborníky z Beauty Smart Salonu, výhodně zakupte fotoepilační kůru a starosti s chloupky nechte na jiné.